Ady po první třetině dneska 2-0, dobře rozjetý skoro jako v Kadani, a pak 4 fauly ve druhé třetině. V Kadani jsme taky byli hodně vyloučený. Jak je možný, že jste se nepoučili z toho minulého zápasu? Tak byly to asi hodně zbytečný fauly od nás, samozřejmě můžeme o tom spekulovat, ale fauly to byly a musíme se z toho prostě poučit. Máme to pořád, máme to každý zápas máme hodně oslabení, což nám ubírá síly a většinou to dostane do hry soupeře, jako se to projevilo dneska. Jste v první třetině jednoznačně přehráli Sokolov, 11-4 nastřili, 2 branky, v té druhé oni využili 2 přesilovky, nezačali jste se třeba trochu bát o ten výsledek? Tak samozřejmě, trošku jsme se trošku uklidnit na střílečce, ale prostě zápas se hraje 60 minut a pokračovali jsme stejně, jako jsme začali, a myslím si, že když jsme hráli 5-5, takže jsme Sokolov přehrávali a akorát ty zbyteční fauly je dostali do hry. No. Dvakrát vyloučený jsi byl i ty, vlastně při tom druhém vyloučení Sokolov tu přesilovku využil. Ten první faul mi přišel, že asi nebylo o čem, ten druhý mě přišlo, že jsi se hodně divil, že ti to nepřišlo jako... Tak byl to prostě souboj, já jsem si vemí hráče rukou a asi jsem mu dal do obličeje a já nevidím za sebe, takže jsem šáhnul rukou za sebe a trefil jsem hráče do obličeje, takže asi to prostě byl faul, byla to hrubost a potrestali to. No. Ty jsi se vlastně ale do konce té druhé třetiny dvakrát vykoupil, nejdřív jste s Nikem napadali rozehrávku, to byla asi chyba toho obránce, který se nechal obrat o ten puk, jak jsi viděl tu situaci? Tak já si myslím, že tam šel hodně agresivně Nik a udělal to paráně a ten gol byl hlavně Nika práce, protože měl super napadání, pak to paráně pověsil pod břevno a dělali dneska chyby vzadu a my jsme to trestali, takže dobrý. Potom si dával góla na 4-2, ty v podstatě ze stejné situace, předtím tě Rostia Maroš, nevím, pár minut zpátky hledal, trefil si ještě brusly, na podruhé už to vyšlo, tohle vypadalo na hodně secvičený signál. Jo, tak jo, abych řekl pravdu, tak my ty přestavky 5-3 necvičíme, takže jsme tam šli tak, jak nám trenér řekl a Rostia mi řekl, co tam připravil mezi kruhama a dal mi to tam výborně a naštěstí jsem to na podruhé trefil. No. To je další věc, že vy sice necvičíte přesilovky 5-3, ale jde i o to, že tím, že vlastně chyběl Pleky, tak se ty přesilovky nějak promíchaly. Jaký to bylo pro tebe? V posledních zápasech si zase nehrál až tolik, nebyl si tolik vytěžovaný, tak jaký to je naskočit do přesilovky? Tak já vím, co většinou chceme hrát, vím, kde asi se tak nějak mám pojebovat, takže tady jsme si rychle před střídáním něco řekli a nějak jsme ty přesilovky zvládli a naštěstí nám to tam padlo. No. Do konce základní části ještě zbývají 2 zápasy, držíme zatím to první místo. Zápas Šumperku, chtělo by se říct, povinný 3 body a pak ještě v domácím prostředí zvrchla být v podstatě jeden z přímých soubojů o první místo, tak s čím do těch zápasů půjdete? Tak já bych neřekl, že to jsou vlastní body, určitě tam chceme jít vyhrát prostě a ten zápas nepodcenit, protože můžeme ztratit body úplně všude a 100% chceme ty zápasy vyhrát, aby jsme šli z prvního místa, což asi teď je jako další nějaký ten dílčí cíl a takže určitě v Šumperku chceme urvat 3 body a doma zvrchla být. Pak uděláme všechno pro to, aby jsme to udrželi, to prvenství.